Dobrý den, sledujete události v regionu. V Kunovicích se už od ledna scházejí tetičky, aby stihly do květnové jízdy králů připravit růžičky a věnce pro 27 koní. Kdo to Henka jede, má koníčky jede. V Kunovicích se jízda králů pojede letos 21. až 22. května, tedy opět po dvou letech. Už od ledna se proto scházejí tetičky, které vyrábí pro všechny jezdce růže a věnce na jejich koně. I když je to práce drobná a pečlivá, při pěkné písničce jim to jde líp od ruky. Na jednoho koně je potřeba 1260 růží. Takže já myslím, že je to dost práce pro to, aby ten kuň krásně vypadal, aby ten šohaj na tom koni byl úžasný. Nemáme v Kunovicách žádné bubáky. A zdravíme a všechny televizní diváky! Hýla, hýla! Jezdců s koňmi bude 27, je tedy potřeba připravit přes 34 tisíc růží. Navíc pro každého koně je navržený jiný barevný vzor zdobení věnců. V barevnosti platí jedno pravidlo. Tady se nepoužívá oranžová barva. To není kunovská barva. To ještě nebohý Tonda Machálek, když žil, tak říká, oranžová barva ta nepatří do Kunovic. I když se může zdát, že je tetiček hodně, každá pomoc je vítaná. Hotovo budou mít totiž až koncem března, pak už se zase budou počívat věnce, škrobit a připravovat kroje. Před těma dvěma lety nás chodilo až 42. Letos je nás 30. Já si myslím, že z každé té rodiny, kdo má koně, by mohl přijít pomoct nebo může přijít pomoct kdokoliv, kdo má zájem. Pokud jste se rozhodli přijít podívat nebo přidat ruku k dílu, růže se dělají od pondělí do čtvrtku vždy od 14. do 18. hodiny na pálenici v Kunovicích. Plesy jsou oblíbené i u dětí. Zimní pohádkový bál s polonézou, soutěžemi i diskotékou si pro ty nejmenší připravila o víkendu i mateřská škola v Uherském Ostrohu. Zimní bál pro děti uspořádala už po čtvrté v Uherském Ostrohu mateřská škola Sídliště. Pohádkové odpoledne začalo polonézou. Tu si pro rodiče, sourozence, babičky a dědečky nacvičili nejstarší děti, které letos půjdou k zápisu do první třídy. Tento slavnostní okamžik by jim měl připomenout, že už z nich brzo budou školáci. Na tomto zimním bále chceme, aby děti se ukázaly s tím, co se vlastně během toho pobytu v mateřské škole naučili. Takže nejstarší předškoláci mívají tady tu polonézu, a kterou dělala paní učitelka letos, paní učitelka Bohdana Ševčíková a Kamila Zpěváková. A ti nejmenší zase, aby se taky ukázali s tím, co umí, tak pro ně paní učitelky vždycky připraví nějaký takový jemnější, lehčí program. Letos to bylo vystoupení s tématikou Večerníčku, které připravili učitelky Veronika Trávníčková a Klára Kružicová. Díky výtěžku z minulého zimního bálu mohla mateřská škola pořídit nové dresy kroužku mažoretek. Letošní výtěžek bychom rádi zase využili na kroje, protože v naší mateřské škole máme i folklorní kroužek a potřebujeme obnovit nové kroje a přišít taky nové kroje. Takže bychom byli moc rádi, kdyby jsme si zase něco přivydělali. Což se nakonec povedlo, a tak se na příštím bále dočkáme třeba také vystoupení folklorního kroužku. Šimon Pešli je novým králem vlčnovské jízdy králů, která je letos naplánovaná na 27. až 29. května. Poprvé byl oficiálně představen veřejnosti a médiím o víkendu na Krojovém plese. Na Krojovém plese ve Vlčnově byl poprvé oficiálně představen král jízdy králů roku 2016 Šimon Pešl. Doprovázet ho jako družina na koních bude ročník 1998. Právě oni v parádních krojích nesli hrdě svého krále na taneční parket. Sám Šimon své první velké vystoupení bral s nadhledem a prozradil, jak je to s králováním v jejich rodině. Jízdu na koní už zvládáš? Zvládám, už jsem jezdil, i když se Adam učil, a několikrát zvládám. Je to tak, že ty nejsi první král v rodině? No, nejsem, už jsem druhý. Takže to znamená, že to je u vás v rodině taková tradice, je tam ještě někdo nějaký pokračovatel, nebo jsi poslední, kdo bude králem?
No tak možná můj syn bude králem. I když se jízda králů pojede až v květnu, už nyní se chystají růže, shánějí kroje a jezdci trénují jízdu na koních. Povinnosti má i královská rodina. Mámka už to jakože už je trochu vyřízená, naštvaná z těch povinností, má i hromadu dalších. Tradiční jízda králů ve Vlčnově bude mít minimálně jednu novinku. Mám takové signály, že letos pravděpodobně nějaký jezdec nebo možná jezdci nazdobí koně podle Úprkova obrazu jízda králů. Obraz namaloval malíř v roce 1897. Originál je nyní k vidění v Moravském zemském muzeu v Brně. Letošní jízda králů proběhne ve Vlčnově 27. až 29. května. V Uherském Ostrohu otevřeli výstavu historických fotografií města. Nahlédnout do minulosti, porovnat architekturu budov a vzhled ulic můžete v Zámecké galerii až do konce února. Výstava Historický ostroh ve fotografii byla otevřena 3. února v Zámecké galerii. Navazuje na sérii besed Střípky z historie našeho města, které pravidelně připravuje z vlastních materiálů Věra Hendrichová. S nápadem ukázat fotografie prostřednictvím výstavy i veřejnosti přišla místní knihovnice. Setkání s paní Hendrichovou samo o sobě je velkou inspirací, protože je vidět, že historie je opravdu jejím velkým koníčkem. Jsou to fotografie, kde jsou zachyceni nikoli v lidé, to nejsou příběhy lidí. Jsou to příběhy domů, které jsou v našem historickém centru města Uherského Ostrohu. Zvětšené fotografie ukazují, jak se jednotlivé stavby a ulice vyvíjely a díky autorce jsou obohaceny i o jejich příběhy. Tak jsem tady dala návod, aby nejdřív si přečetli a potom očima bloudili po těch jednotlivých obrázcích a aby tam hledali hlavně ty detaily. Nahlédnout do minulosti architektury staveb a ulic můžete v Zámecké galerii až do 28. února. To byla poslední zpráva z regionu. Přeji vám hezký zbytek dne.